Ahoj, kdo poslouchá na klub DJ, dubstep a drum and bass a jiný takovýhle, tak jsem našel bota, který funguje ve všech místnostech. Tohle první musíte skopírovat do svého prohlížeče, dát si to jako záložku a to stejně uděláte i s tím druhým. A až to tam máte, tak stačí jenom kliknout na to první. Načte se vám tady lidi a tady všechno, co můžete. Že vám to samo dává wood, že všechny do DJské řady a schovat video, to je jasný. Tak já se s vámi loučím a děkuji za shlédnutí.